Nojmanová, nebo teda se nová Kateřina Nojmanová a mistrovstvím republiky staršího žactva. Pořadatelem této soutěže a veškerých těch závodů byl Ski klub Šumava. A toto bylo náročnější pro nás jako pro oddíl. Přesto si myslím, že se závody vyvedly a že se jednak podařili důstojně uspořádat, což je samozřejmě hrozně důležitý. A takovou tou třešničkou na dortu byly ty úspěchy, které jsme přivezli nebo které jsme vybojovali. Co se týče vlastně samotných závodů, tak zde soutěžili mladší žáci, kteří jeli v sobotu 2 kilometry volně a v neděli 2 kilometry klasicky, a starší žáci, ty měli program trošku odlišný, ty měli v sobotu bruslařské sprinty a v neděli měli klasický distanční závod. No, v sobotních závodech obrovský výsledek, vynikající Jirka Mánek, který si dojel pro zlatou medaili, respektive pro první místo. Velikou radost mi udělala Karča Paštiková, která si vybojovala 3. místo na mistrovství republiky ve sprintu. V podstatě se pro nás celý ten závod vyvíjel velice pozitivně, kdy obě holky, jak Karča Paštiková, tak Natálka Grábmillerová, postoupily bez problémů z kvalifikace a v rozjížďkách se dostali nebo probojovali obě dvě až do finále. To znamená, že my jsme měli ve finále 2 závodnice ze 6, což se mi samozřejmě líbilo. A jak už jsem říkal předtím, tak u těch sprintů je to prostě trošičku taky o štěstí. Je to o tom, jestli nějaká závodnice vás nesrazí k zemi, jestli prostě vám někdo nepřišlápne hůlky a podobně. Štěstí v neštěstí měla Karča Paštiků, který teda sice někdo přišláp hůlku, nebo v podstatě ztratila košíček těsně po startu, takže jela s jednou holí bez košíčku, což si myslím, že bylo trošičku jako znevýhodňující, ale přesto dokázala vybojovat medaily, takže 3. místo, pochvala obrovská. Natálka Grábmillerů 6. místo, také velice pěkný výsledek, určitě spokojenost. Vůbec ta sobota se nám povedla, si myslím, velice, velice pěkně, protože i ostatní výsledky tam byly velice solidní. Co se týče mladších žáků, ještě tak tam jsme měli nějaké 6., 7., 8. místa, takže výsledky v 1. desítce se určitě počítají a s tou sobotou byla maximální spokojenost ze Ski klubu. Tak co se týče neděle, tak tam začínali mladší žáci. Na klasiku hodně jsme věřili Jirkovi Mánkovi, ten výkonnost potvrdil, jel výborný závod, obsadil 3. místo. Myslím si, že prostě 3. místo je velice solidní, a ačkoliv Jirka nebyl určitě spokojený, absolutně chtěl zlato, tak my jsme spokojení byli a já se na to dívám taky trošičku s nadhledem, protože pro tyto závodníky je ten pomyslný zlom té kariéry ještě hodně, hodně daleko a tam spíš jde o to, aby jezdili vepředu, aby je to bavilo, aby prostě ty výsledky nějaký měli, ale jestli je to někdy 1. místo nebo 3., tak to už asi není úplně to nejdůležitější. Takže s Jirkou spokojenost. Další výborný výsledek tam předvedla Natálka Grábmillerová. Ta jela klasiku opravdu skvěle a o vteřinku jí uteklo 3. místo, takže smolně 4., ale co se týče výkonu a jak jsem již předeslal, tak zase až tolik na ty medaile u těch žáků bych nesázel a nehrál. Takže výkon skvělej, velice mě potěšil třeba Honza Švejda, který tam zajel 5. místo a ukázal, že prostě do těch dorostenců půjde a že s ním můžeme počítat do dalších let. Třeba ještě Dominik Předota, který se připravoval taky pilně na sezónu, tak skončil 9. Takže ty výsledky tam byly taky, bylo jich spoustu okolo toho 7. až 15. místa. Já bych to teď trošičku jako zhodnotil v podstatě jako celek ty závody. Jak jsem říkal, u těch žáků jde o to, abyste těch žáků měli hodně, aby vám prostě ty žáci jezdili mistrovský závody, aby
aby dosahovali úrovně toho, že dokážete postavit na mistrovský závod. A takovým tím kritériem nebo tím hodnocením celkovým je Český pohár nebo v podstatě mistrovství republiky smíšených družstev staršího žactva a nějaké celkové hodnocení soutěže Hledá se nová Katka Neumannová. Co se týče toho staršího žactva, tak my jsme loni ty starší žáky vyhráli, letos jsme byli čtvrtí, takže trošičku ústup. Na druhou stranu v konkurenci 30 oddílů se myslím velice solidní a co se týče soutěže Hledá se nová Katka Neumannová, jsme byli třetí. Jsem hrozně rád, že jsme prostě udrželi tu vlnu, která tady byla před rokem, před dvěmi lety a že se těm žákům daří dál a je vidět, že prostě v té české konkurenci ten Wimperk patří hodně vysoko a sportovní třídy tady při základní škole Tomáše Garrigua Masaryka vychovávají určitě dobrý lyžaře a mě to samozřejmě jako trenéra těší. Poslední závody, které jsme absolvovali, co se týče dorostenských kategorií, tak byly závody o tomto víkendu na Pradědu. Závodilo se tři dny, pátek, sobota, neděle, kdy ty závody probíhaly takovou poměrně atraktivní formou na bázi slavné Tour de Ski, takže se začínalo pátečním prologem klasickým na 2 kilometry bez rozdílu kategorií. Tento prolog se nám příliš nepovedl. Byly to 2 kilometry a na těch 2 kilometrech se nám podařilo nabrat takovou ztrátu, že nás to poměrně výrazně oslabilo do těch dalších dní a hlavně do té neděle, která se potom jela v podstatě na základě ztrát, které ty závodníci nabrali v průběhu těch 2 předchozích závodních dnů. Takže to se nám úplně nevyvedlo dobře, přesto děvčata vsadili nějaké 14., 15., 16., 17. místo. Děsivá tam byla ta ztráta, která byla okolo minuty. Ten pátek já trošičku taky svádím na mázu, trošičku se nám tam ta stopa rozbořila, oteplilo se a závodil se hodně v kopcích na Pradědu. Takže tam bylo potřeba dobře namazat a to se nám hold nepovedlo úplně ideálně. No, v sobotu jsme si spravili výrazně chuť, to teda byl kotrmelec, co se týče výsledků, obrovský, protože zejména teda dvě šikovné závodnice, Katka Mundlů a Andrea Klementů, zajeli úplně fantastický závod a dojeli si pro první dvě místa, kdy Kačka teda vyhrála a Andrejka byla druhá, obrovská radost a velikánská spokojenost nejen moje, ale určitě i závodňáků a myslím si, že celého týmu, všech ostatních, kteří teda závodili a medail se jim nepovedla, tak bylo vidět, že prostě nás to těší všechny a bylo to hrozně příjemné. Co se týče té neděle, tam se jelo klasicky, jelo se na tratích od 5 do 7 kilometrů a opět jsme se museli potýkat s nepříznivými podmínkami na klasiku, velice mokrý firnový sníh. Opět jsme nechytli úplně reální mázu, takže ty výsledky nebyly tak skvělé jako v tu sobotu, ale pro mě jako pro trenéra je zase prostě důležitý a potěšující, že ty závodníci, vůbec ty dorostenci předvedli v té sezóně, že nějaký potenciál v nich dříme a viděl jsem v nich chuť závodit, viděl jsem v nich to, že se to lyžování baví a že jsou schopní, pokud se všechno sejde, tak udělat výsledky, které jsou nejlepší v republice, takže na tom Pradědu to jenom potvrdili a my jsme odjížděli poměrně spokojení z těchto závodů a byli jsme spokojení, že to končí, protože ta sezóna byla dlouhá. A bylo to jak na závodňáky, tak i na ten servis okolo poměrně dost. Takže asi takhle.